Pane inženýre, v poslední době se hodně probírá, jak v médiích, tak i lidé mezi sebou, problematiku poradců starosty našeho města. Jaký vy na to máte názor? Samozřejmě jsem připraven veškeré informace poskytnout. Informace obecné, ale i konkrétní, které se týkají mé osoby, protože, jak všichni víte, na serveru příbramsko.eu byla tato otázka otevřená a já jsem tam byl nějakým způsobem komentován, nebo moje činnost. Prosím vás, ohledně otázky poradců, je to záležitost, která se objevuje, řekl bych, ve veřejné správě naprosto na všech úrovních, známe z médií. A jedná se o to, že v podstatě obec nebo město si najímá určité, mělo by to tak být, odborníky, lidi zkušené v určitém oboru na to, aby nějakým způsobem připravovali materiály, aby řešili nějakou problematiku, která jim je zadána nebo kterou oni najdou. Co já si vzpomínám, tak už za pana Fuxy existovali poradci, některá ména znám, některá nevím, ale vždycky, vždycky, to byla věc naprosto veřejná, protože smlouva uzavíraná na dohodu o pracovní činnosti není uzavíraná s jednotlivým politikem, ale je uzavíraná vždycky s městem, který někdo zastupuje. Starosta, statutární zástupce, nebo někdo jiný k tomu určený. Takže první věc, kterou bych chtěl prosím uvést, je, jestli někdo v současné době hovoří o tom, o velkém překvapení, tak možná hovoří maximálně v rámci své neznalosti, protože tato věc je naprosto, naprosto veřejná. Nemůže být tajná. Kdokoliv, kdykoliv může pomáhat, Kdokoliv a kdykoliv si tyto informace může zjišťovat a tomu tak bylo i v tomto případě, kdy si teda zástupce serveru příbramsko.eu tyto informace zjišťoval jakým způsobem se vyvíjela, řekněme, moje činnost. My jsme po volbách, kdy jsme teda se nestali součástí vládnoucí koalice, dostali nabídku od sociálních demokratů na post právě poradce v oblasti školství, základního ve sféře spolupráce základní škol se středními školami a ve sféře spolupráce a prezentace našich škol v zahraničí. Máme spoustu partnerských měst. Dále jsme dostali nabídku na předsednictvo, na vedení a předsednictví Komise pro zahraniční styky. Už to v sobě má logiku. Předsednictví komisí je přímo placené ne moc, ale určitý prostředky tam jak si předseda dostává. Tuto funkci u nás zastával nebo obsadil magistr kníže, který mimochodem potom na tu funkci rezignoval, stejně jako k tomu došlo v podstatě i u mě. A já jsem přijmul neplacený post poradce pro oblast školství. Myslím si, že ta spolupráce si rozjela poměrně dobře. Já opět veřejně jsem se tady u vás v úvozovkách chlubil s tím, jak se podařilo navýšit rozpočet školství o 5% v dalším roce a aspoň zachovat. Říkám, spolupráce se rozjížděla dobře, jak ve vztahu se zahraniční komisí, tak s vedením města. A dá se říct, že té tématiky přibývalo. Takže v měsíci březnu 2011, tady máme přesně i uvedení 1.3., jsem přešel na variantu dohoda o pracovní činnosti. To znamená, pracovaná pracovní činnost, když jsem podepsal smlouvu, ta projde rukou spousty úředníků, politici, prostě zkrátka je to veřejný krok. Odměnu, kterou jsem měl stanovenou, bylo 230 korun za hodinu hrubého. Zároveň byla i moje pracovní. Činnost omezená určitým množstvím hodin, takže jsem si nemohl vymýšlet, nemohl jsem si v uvozovkách vymýšlet, vymýšlet hodiny a chtít je proplatit. Svojí činnost jsem od této chvíle musel jednoznačně dokumentovat a předávat ke kontrole, ke kontrole, ke zhodnocení uvolněnému členu rady. Takže i to, co jsem dělal, kolik hodin jsem účtoval, bylo jednoznačně kontrolováno. Za tuto odvedenou práci jsem dostával prostředky, finanční prostředky, tedy mzdu. Já znovu poukozuji na to, to byla naprosto veřejná záležitost, už vzhledem k tomu, že se jí zabývají samozřejmě úředníci, že jo? Já jsem měl k dispozici svůj počítač, já jsem měl k dispozici svoji židly, já jsem měl konkrétní úkoly, témata, na, který, na kterých jsem pracoval. A úvaha o tom, že se něco tají, je nesmyslná. Já poté, když jsem nastoupil do té funkce ještě neplacené, tak jsem se zúčastňoval porad uh, s řediteli škol. Já jsem sám naštěvoval školy, já jsem. Pardon, jednal například na krajském úřadě, protože tam byla určitá tendence sloučit gymnázia, tak jsem připravil materiál, který si operoval ve smyslu toho, že obě dvě gymnázia mají význam. Zahájili jsme práci na vzniku sportovního centra na jedné z našich škol. Já si myslím, že v brzku k tomu dojde. Tomuto tématu se věnují i teď, bez jakýchkoliv nároků, protože ten můj vztah je ukončen, pracovní vztah. Takže opakuji, naprosto veřejná věc z mého pohledu a z mojí činností naprosto veřejně prezentovaná a odhalení tohoto servu, jakože se jedná o nějakou bombu, mně připadá úplně zbytečné a směšné. Tak, jak se situace moje pracovní vyvíjela dobře, byly to, byla to zajímavá témata, tak postupem času, to si všimnete i vy a spoluobčané, kdy takovým hlavním trendem v našem školství je, oplácat budovy polystyrenem a, to je asi tak všechno, tak prostě jsem viděl, že to k ničemu není. Moje výstupy práce nebyly braný v potaz. Tak jsem osobním dopisem, který já jsem poslal starostovi, požádal o rozvázání pracovního poměru. K tomu, tomu vyhověl starosta a můj pracovní vztah s městským úřadem byl 30. 9. 2012 ukončen. Takže bylo to asi tak rok a půl, když jsem v této funkci pracoval a když jsem dostával za odvedenou práci, kontrolovanou práci, prostředky. To, že na městském úřadu je více poradců, to je prostě faktem, možná, že na serveru jsou zveřejněny. Mě nezajímá, kdo ten další byl, co dělá. To je otázka toho, kdo si s nimi tu smlouvu uzavře, nebo kdo chce kontrolovat výsledky jejich práce. Takže já si myslím, že to je dobře, že k tomuto zveřejnění došlo, že jsem všem i lidem, kteří na serveru nebyli, mohl říct, jak se situace vyvíjela a jaký je pravý stav. A e, myslím si, že to je start k tomu, aby skutečně veškeré informace z městského úřadu vycházely, stávaly se veřejnými, ať už jsou to platy nebo smlouvy na nějaké činnosti. Já samozřejmě. Se k této aktivitě příbramska.eu přidám a všechny informace tady samozřejmě zveřejníme. Není se přeci za co stydět a proč by se měli stydět i jiní poradci? Proč tedy myslíte, že se až teď po tak dlouhé době mluví o tom, o vaší funkci místo starosty, o vaší funkci poradce starosty? No tak nemluví se jenom o mé funkci, která už neexistuje. Mluví se, zejména si myslím o jiných, kteří byli poradci, nemají tomu kvalifikaci. Prostě to je možná ta špatná varianta, ale já jsem za prvý rád, že se tyto informace dostávají veřejnosti. Já jsem řekl, budeme zveřejňovat dál i jiné informace. Já si myslím, že to je, a to je každý, kdo se tady do politiku zajímá, to jednoznačně ví. Na radnici to totálně vře, že jo? tam je velká nevraživost mezi místo starosty a starostou, jsou velké stranické rozboje mezi sociálními demokraty. A když se podívejte, jak například na serveru, o kterém hovoříme, je teď pozitivně prezentován starosta nebo, nebo někteří radní, jiní zase nejsou. Takže zaplať pámbu, tyto informace se dostaly k veřejnosti právě jenom proto, že se v úvozovkách Představitelé vládnoucí koalice mezi sebou řežou, nesnáší, je tam boj o pozici na budoucích kandidátkách a, a řekněme o funkce v budoucnu a tak dále. Je to prostě úsměvné, ale zároveň smutné. Tolik tedy informace zastupitele města Příbramy pana inženýra Petra Kareše.